Drahé dámy, jak si správně vybrat zboží v našem e-shopu? Tak, najďte na položku, která se vám tak nějak zamlouvá a už v nadpisu se dozvíte značku. Ve vedlejším popisu začínáme vždycky velikostí. Uvádíme většinou jak velikost na cedulce, tak pokud si myslíme, že je to třeba trošku menší nebo větší, tak vám to tam napíšeme. V tom základním popisu najdete taky popis materiálu nebo třeba střihu. V detailnějším popisu, když najedete myší trošku níž pod zboží, tak tam se dozvíte přesný stav zboží. Jestli je zboží s cedulkou, nebo jestli je lehce nošený, jestli vůbec to nošení na něm je třeba znát. Většinou není. Potom se tam samozřejmě dozvíte, z čeho je. Takže materiál a složení materiálu opisujeme z cedulek. Když náhodou tam cedulka není, tak si to tipneme, ale vždycky napíšem, že to tipujeme. A to nejdůležitější pro vás, v tomhletom detailním popisu najdete rozměry. Rozměry uvádíme skoro všechny, které nás napadnou. Samozřejmě, pokud by vám nějaký rozměr chyběl, není problém nám napsat a my vám všechno přeměříme a napíšeme vám rozměry ještě detailnější. Tak to je asi všechno. A příště si řekneme, co vlastně měříme a jak to měříme.